Pro České Budějovice jsme vždy měli zvláštní slabost. Svým způsobem odsud pocházíme, máme tu silnou základnu podporovatelů a tedy i dost témat pro naši činnost. Ovšem, samotnému centru jsme se dosud ve svých výzkumech paranormálních jevů vyhýbali. To s touto epizodou přestává platit. Prozkoumáme jeden byt v historickém jádru Českých Budějovic. Nahlédneme do minulosti centra tohoto města a sdělíme si jeho nikoli pověsti, ale údajné paranormální úkazy, ke kterým tu mělo historicky dojít. O Českých Budějovicích jsme přinesli již několik epizod ze série pořadů o tajemných místech. V nich jsme se ale drželi primárně legend. Jenže za naší letitou historii jsme přišli nejen k mýtům a pověrám, ale i k záznamům popisující možné strašení paranormálních jevů. A právě kvůli jednomu z nich jsme byli pozváni i do jednoho ze starých domů v samotném centru města. Jeden den v podvečer na podzim, kdy už se venku smívalo, jsme seděli s dcerou v kuchyni, kde je velké okno, které vede na terasu. Na tu terasu nemá přístup nikdo jiný, kromě nás. A povídali jsme se o tom, že tady zažíváme nezvyklý nějaký jevy, kdy periferně zahlídneme pohyb, zahlídneme stín, slyšíme různé zvuky, reagují divně naše dva psy. A v ten okamžik, kdy jsme si o tom povídali, tak z ničeho nic jsme slyšeli zřetelně obě dvě silné zaťukání na okno, ťuk, ťuk, ťuk. V ten okamžik jsme obě teda doslova stuhli. A já teda jsem pohotově běžela z kuchyně přes chodbu, proběhla jsem obývák, jelikož už bylo venku téměř tma, tak jsem rychle rozsvítila světlo na terasu. A když jsem na tu terasu přišla, tak na té terase nebyl žádný člověk, nikdo tam nestál. Byli jsme z toho byli vystrašení, do dneška se neumíme vysvětlit, kdo na to okno mohl zaťukat, ale slyšeli jsme to obě dvě. Neumíme to vysvětlit, to byl jeden z takových prvních já nevím, z takových pro nás zřetelných nějakých příznaků, že tady v tom domě asi možná je něco, co nevidíme, co neumíme vysvětlit, protože do dneška neumíme vysvětlit ani pochopit, kdo na to okno mohl ťukat. Tady u toho elektrického zařízení je teda vidět, že opravdu toho do vzdálenosti 15-20 cm září do 2,5 mg. Ale oproti Fearhouseu teda to je jako... Fearhouseu, no jako samozřejmě u toho, když je to blíž, tak... Naše vyšetřování začíná měřením elektromagnetického pole v přirozených podmínkách. Takzvaná informativní fáze. Napoví nám, jaké jsou přirozené energetické hodnoty, které tu člověk může běžně zažívat. Učila postele jsou zásuvky, tady kousek. To není zásuvkama, tam za záclonama je Wi-Fi. Ještě tady přes druhý zásuvky.
Abnormality v elektromagnetismu, které právě zaznamenáváme, nejsou ve výsledku dost vysoké na to, aby byly nějakým zdravotním rizikem. Tak ještě se podíváme do ložnice. Nicméně pro citlivé jedince mohou být důvodem, proč se tu necítí dobře. Tady je taky hodnota 1,5 mg. A tady už 2,5 mg. Taky. To jsem tady zaznamenal zkušebně, když jsem tu byl. Ale jde to až pak postupně do oranžový. A to je právě jedna z věcí, kterou jako chci to vysvětlit, čím to tady způsobí. Já si myslím, že to je racionální teda tohle. No. A když půjdete k oknu, tak by to mělo sílit. A na střeše není nějaký vysílač? Něco? Já jsem to tady vypnu. To zjistíme na půdě. No, to je fakt. Půdní prostory ku podivu nabízejí zcela opačný energetický protipól, ač majitelka se tu subjektivně cítí nejhůře. Elektromagneticky jde o nejklidnější místo v domě. To znamená, že zaznamenané abnormality pocházejí buď z přízemí nebo prvního patra. Tady to je docela v pohodě, ne? Tady jsme ty zásuvky, ale tak to je jenom jakoby zásuvka, ale... No, to je jako klasika. Ale... To není nic strašného jako dole. No ne, jako je to tu, čekal jsem to fakt horší. Aktuálně získané poznatky využíváme ve svém bádání na samém konci první fáze vyšetřování. Odhalujeme pro nás hlavní zdroj problému, který ale překračuje interiér domu. Tím problémem je sama elektrifikace města. Tady je to všude. To je 2 metry už skoro. Můj druhý silný zážitek byl, když jsem usínala, tak jsem měla zřetelný pocit, že u mé postele někdo stojí a dívá se na mě. Když jsem otevřela oči, tak jsem zahlédla 3 postavy, muže, druhého muže a ženu. Ten jeden muž, co stál uprostřed, tak byl nahnutý v mé posteli, takže já když jsem otevřela oči, tak jsem se mu vlastně dívala přímo do očí. Byl to muž mezi 50 a 60, drobné postavy, v černém obleku, bílé košili, černé kravatě, na hlavě měl malou černou buřínku, úzký knír, takové kulaté, výrazné, hodně tmavě hnědé oči. Já jsem se strašně vylekala, takže mojí reakcí bylo to, že jsem se okamžitě přetočila na druhý bok a celá, včetně hlavy, jsem se zakryla dekou, abych měla pocit, že jsem před tím, co jsem viděla, schovaná a už jsem se teda zpátky neotáčela. Tady je ten, že tu měl vidět ty 3 postavy na pravém boku. Což by bylo pohledem tam, jo. Ale tady je problém naproti je dům s terasou nebo s vysokými okny, a když se někdo postaví do toho okna a rozsvítí si, tak ten odraz půjde sem. Ale popisoval 3 lidi, ne? Ale to jsou velký okna, to se ti tam vejdou. Když tam půjde Nehledě na to, nevím, že když se nám schválně helet, jo? Položíme se na postel. Tak teď máme tu pozici zhruba, jak ty 3 postavy viděla. Já mám jako problém tam, abys tam vešla jenom jedna postava. Já jenom říkám, že to je jedna z možností. Po navazující debatě se shodujeme, že by bylo velice komplikované, aby svědkyně přes záclonu tak detailně viděla, co nám pak popsala. I k posteli samotné se ale 3 osoby těžko vejdou. Buď šlo o druh spánkové paralýzy, nebo skutečně o svědectví paranormálního jevu. Aby náš výzkum byl kompletní, obracíme se k historii centra města. Nezajímají nás pověsti a legendy. Pouze fakta, která by nám mohla napovědět, že to, co zde zažívá naše svědkyně, tu už zažíval i někdo jiný. Po několika měsících práce přicházejí první zajímavé poznatky. Právě zde svého času bývala čajovna u Černé věže a uvnitř ní její majitel řešil kupodivu podobné problémy jako
žena, která si nás pozvala na vyšetřování. Byli tam, tak asi jako všichni zažívají takový stavy, kdy člověku je úzko, těžko a má pocit, že za ním někdo stojí. A když třeba se skončilo líčilně v tom objektu a člověk tam něco zapomněl, tak už tam nechtěl vracet. Když to byly pocitové záležitosti. Stejně jako u čajovny, tak i u našeho vyšetřování můžeme svědectví hodnotit jako pozorování či vnímání čistě subjektivních abnormalit, tedy abnormalit, které se těžko nějak objektivně dají dokázat. Nicméně u obou těchto lokalit můžeme dohledat důvody, proč je daní jedinci mohli na daných místech vnímat. U čajovny to je jednoznačně bývalý středověký hřbitov, který se nachází v přímém sousedství tohoto bývalého podniku. A u místa, kde jsme my vyšetřovali, to je pro změnu bývalé židovské ghetto, které bylo na počátku 16. století tvrdě eliminováno. Abychom si o tom zjistili více podrobností, přesuňme se na místní židovský hřbitov. Tento hřbitov je z novodobější historie židovství v Českých Budějovicích, éry, která se začala psát až v 19. století. Důvody, proč tak pozdě, nalezneme v interiéru domku, kde bydlel správce hřbitova. Dnes zde nalezneme expozici věnující se historii židovství v Českých Budějovicích. Právě v místě našeho vyšetřování žila židovská komunita na konci 15. a počátku 16. století. To ale skončilo červnem 1505, kdy tato komunita byla obviněna z rituální vraždy křesťanského chlapce. Byl to vymyšlený konstrukt, ale postačil. 7 mužů bylo obviněno a mučeno. A i když se důkazy proti nim nepodařilo získat, všichni byli popraveni upálením na židovském hřbitově před Rožmberskou branou. Následně bylo zatčeno dalších 13 židů, včetně několika žen. Ti byli v noci z 29. na 30. prosince 1505 utopeni. Vladislav II. Jagellonský následně městu povoluje zbylé židy vypudit z města a zabavit jejich majetek. Jako třešnička na dortu jsou přitom matkám odebrány jejich děti, které následně město nechává pokřtít. Tím židovství v Českých Budějovicích na 350 let končí. Vypojujeme proud a interiéry noříme do tmy. Veškerá elektronika je nyní mimo provoz a my uvidíme, nakolik elektromagnetismus z ulice nadále ovlivní prostředí, kde vyšetřujeme. Blík. Tady jdeme dál? Jo, jdeme dolů, ne, kde to bylo. Nechceš to změřit nejdřív u té postele a potom zase dolů? No, můžeme, klidně. No a tady je 1,9, 1,4 u postele, 0,9. Takže to jde možná ven furt. A jako tady mi taká dvojce vůbec nic. Jako. Nic tady. To měli taky, že? 0,2, 24 stupňů, 0,3, 4, 5, A přímo u té hlavy to bylo 3, 5, ne, 0,5, 0,3, 0,4. U Já tam hlavy měla přímo. 1,9, myslím. Teď, Co? před chvíli, že jsem tam měla 1,9. Já se počím jednu tu krabičku. Výzkumem v dětském pokoji potvrzujeme, že elektromagnetické abnormality zde primárně způsoboval router, který nyní nefunguje.
I ten mohl u citlivého jedince sehrát svou roli pro subjektivní vnímání možné paranormální aktivity. Nicméně měřiče nám nadále ukazují i další abnormality. Pro jejich konkretizování se přesouváme do přízemí domu. Tak, tady bych to zkusil dát ty nahoře, jak to bylo. Tady jsme furt. Když tady je dvojku. Jo, tady to je celý vyhnutí teda. Se právě divím, že tady by se to mělo první. Tady je žádná celá 6. A nahoře ten místící drát, co to dělal předtím do těch 5? To ten... Žádná celá 9, 1,1. A to zase protože tam jde furt to, že jo? Tady jsou ty... Ten jde míň, ale jde, že jo? Konečně zde máme jasný obrázek o tom, jak se tu chovají přirozené abnormality elektromagnetického pole. Ty v domě zaznamenané i po vyhození jističů spadají k elektrifikaci města, ku příkladu veřejnému osvětlení. Pokud by se zde tedy projevovalo něco abnormálního, na co nemáme racionálního vysvětlení, těžko to pro ony měřené hodnoty poznáme. Jedinou naději tak představuje studium historie. Odhalí nám snad stará periodika nějaký podobný případ paranormálních jevů, který se zde či v blízkosti našeho vyšetřování už někdy odehrál? Po podrobném hledání opravdu nacházíme jednu zprávu o nedalekém domu z 20. let 20. století. Naleznout ji můžete v periodiku Jihočech, datovanou k 27. lednu roku 1922. Doslova v ní můžete číst následující. Různé hlasy kolují po Českých Budějovicích o nadpřirozených věcech, jež se ve Fantlově domě v Plachého ulici někdy v noci dějí. Když táhne půlnoc, trhne se prý v jednom bytě velký rámus, tak, jako když nábytek svádí mezi sebou vojnu, obrazy sestupují a k tomu všemu si nadpřirozená mocnost sama rozsvítí elektrické světlo. K tématu se Jihočech ještě vrátil s trochou informací dne 13. února roku 1922. A to tou, že se o těchto jevech bude zajímat jakási odborná komise. Ovšem, jak probíhalo její zkoumání, pokud probíhalo, a jaké případně mělo výsledky, se už nikde, jak v periodiku Jihočech, tak ani jiných periodikách, nedočteme. Dotkněte se tady toho přístroje, ať se mi tam rozblikají diody. What's your name, please? Dobra, odešel a jsem slyšel kroky. Kroky dolů. Nebo pohněte mi tady nějakým předmětem, schoďte mi tamhle obrůd ze skříně. Zacinkejte na ten řetěz. Bylo venku, zvuk pouchnutí. Zbylo jsou slyšet zvuky, takže já si je tam to trošku uklidnit, aby to nešlo do kamery.
Teď jsme tady v dětském pokoji. Bydleli jste tady dřív? Stalo se vám tady něco špatného? Posledních 5 minut. Zařvi tady na mě něco. Cokoliv, co mi chceš vzkázat. Hned. Útočili jste tady na paní majitelku? Ublížili jste jí? Nebo její dceři? Ani ťuk zatím. Naprostý klid je tady. Proč strašíte malí děti? Teď tady jsem já, můžete vystrašit mě? Nebo vadíme vám tady? Slyším hlasy. Buď z vedlejší místnosti nebo zvenku. Tak co? Vůbec nic. Bylo hodně slyšet, když jste byli dole. To jako fakt bylo, jak kdybych s váma seděla na terase nebo v obejváku. Aha. Proto jsem tam doběhla. Ale jinak tady prostě úplně ticho. Nic se tam neděje. Žádné zvuky, prostě nic. A K2 se taky nehne. OK. Tím nám vyšetřování v podstatě končí. Já se za nic tady nezaznamenal zatím. Uvidíme, co ze záznamu zjistíme. A ze záznamu jsme zjistili následující. Během výzkumu jsme odhalili řadu elektromagnetických abnormalit, u kterých jsme ale prokázali jejich racionální původ. Audiovizuální technika během noci nezaznamenala žádné paranormální úkazy, ale v průběhu vyšetřování došlo k jediné události, u níž sice nemůžeme potvrdit paranormální jev, ale rozhodně k němu měla nejblíže. Tak Míša zaznamenal nějaký zvuky, které se opakují pod stolem. Když se tam podívala, zjistila, že jde zřejmě o nějaký řetízek, ale nevím, od psa teda, ale nevíme, co s ním mohlo pohnout, protože tady se nikdo nepohnul a řetízek je na místě, kde s ním nikdo z nás ani hýbnout nemůže pod stolem. Vše ostatní probíhalo v mantinelech jasných racionálních vysvětlení. To neznamená, že se zde paranormální jevy nedějí, jen, že my jsme tu na ně nemuseli mít štěstí. Však i tak jsme prokázali, že centrum města je historicky bohaté na živé, stejně jako na mrtvé. Na racionálno i paranormálno. Dnes je centrum jižních Čech perlou tohoto kraje. Krásným městem, v němž by slovy Prácheňského žít chtěl skutečně každý.
Jo, já tě vidím, Kamile.